Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na tragédii Mariša od bratří Mrštíku. Dneska to máme z Patreonu pro patrona Marka a očividně to vezmu jenom v rychlosti čistě pro maturantské účely. To mi připomíná jenom, řeknu na úvod, technickou jednu záležitost rychle. Pár stálých diváků mi psalo, že se jim nelíbí, že teďka dělám moc jednoduchá ta videa, že to není dost dohloubky. Hele, buďte solidární s maturanty, za 2 týdny po maturitách a zase začneme dělat nějaké filozofické přesahy, blablabla. Plánuju frankfurtskou školu, to culture industry a taky se plánuju podívat na filozofii seriálu Buffy Přemožitelka upíru, takže vydržte, až bude po maturitách a pak se zase pustíme do nějakých komplikovanějších témat. A teď už teda k Mariše. Takže Mariša, tragédie, vznikla v roce 1894. Takže vidíte, že to už je vlastně konec století, konec, definitivní konec národního obrození, konec té fáze české literatury, kde se ještě ty autoři tak jako hledali a snažili se najít nějakou cestu pro českou literaturu. Jo, a zároveň 1894, rok před manifestem české moderny. Že? Takže Mariša je vlastně dílo vrcholného českého realismu. Jo, potom už se začala projevovat moderna a nějaký čas potom je avantgarda, tohle je ještě klasické, realistické 19. století. No, a autoři jsou bratři Mrštíkové teda. Alois Mrštík, ten přišel s námětem. Jo, on to zamýšlel zpracovat jako vesnický román původně, jo, protože to bylo zkrátka v té době nějaký nejpopulárnější žánr v české realistické tvorbě, jo, ty vesnické realistické romány. Ale bratr Vilém Mrštík ho přemluvil, aby to společně zpracovali jako drama. No a tady hrála roli vlastně i nějaká kulturní politika té doby. Především spory o směřování Národního divadla, kde tam na jedné straně byli vlastně zastánci ještě romantického dramatu, ale to už byl v té době de facto překonaný umělecký žánr, ale na druhé straně byli právě zastánci toho, aby se v Národním divadle hrála původní česká tvorba, jo, realistická, respektive naturalistická. A především z vesnického prostředí. A co se týče nějakého dobového literárního kontextu, tak podobná vesnická realistická dramata psali, jo, další, prostě Ladislav Stroupežnický nebo Gabriela Prajzová nebo Alois Jirásek. I když u Jiráska se nejednalo o sociálně kritická témata, jako třeba u Prajzové nebo u Mrštíku, ale o historické hry. Jo, prostě i realismus může být historický. Klasický příklad, já nevím, Quo Vadis Šinkievičovo. Že? A Jirásek zkrátka témata ze své současnosti skoro nespracovával, ale to je jedno, dneska to je o Mrštících. A obecně o realistickém dramatu té doby platí, že se většinou odehrává na vesnici. A ta vesnice je hodně stylizovaná. Jo? Takže se tam mluví se tam nářečím, ty lidi v těch hrách nosí kroje a součástí inscenací bývají nějaké lidové písně a tance. Jo, ale to neznamená, že by vesnice nebyla nahlížená kriticky. Jo, kde se tam řeší i společenské nebo náboženské předsudky třeba. No, postavení židů, nemanželských dětí, svobodných matek, jo, a podobných fenoménů, které jsou dneska už vlastně skoro normální, že jo? Ale když jste byli svobodná matka na konci 19. století, tak jste byli především na nějaké vesnici takový opovrhovaný padouch, nebo padouška, proto nemáme ženský rod. Jo. A každopádně podobné problémy řeší i drama Mariša. Jo, jinými slovy, i tohle drama problematizuje sociální situace na vesnici a řeší témata, jako jsou nucené sňatky, jo, obava z rozvodu, prostě obava z rozvodu kvůli nějakému společenskému stigmatu a tak podobně. Jo, opět dneska už je to normální, že se rozvedete, že jo, polovina manželství je dneska rozvedená, ale tenkrát zkrátka to úplně normální nebylo. Jo, a jenom pro zajímavost ještě zmíním inspiraci tohohle příběhu. I když nám to opět může být jedno, že jo, ale některé učitele by to mohlo zajímat. Dobře, Mrštíci hodili dohromady dva skutečné příběhy, dvě skutečné události. Jednak životní příběh jedné Aloisovi známé, tady myslím známé Aloise Mrštíka, která se v mládí vlastně musela provdat za nějakého staršího vdovce, jo, ale ona s ním pak na rozdíl od Mariši žila šťastně až do smrti a vychovali asi 73 dětí. No a tenhle ten případ smíchali ještě s jiným soudním případem, kdy nějaká žena otrávila manžela, protože ji mlátil. No. Další maturitní klasická věc, kritické přijetí. Opět tady platí to, co říkám skoro u všech slavných děl.
že ačkoliv dneska to je v divadlech vlastně jedno z nejhranějších českých dramat, jo, a vlastně skoro jediné, které přežilo z téhle doby, dejme tomu to realistické drama, tak v době vzniku bylo přijetí vlažné. A není to tak, že by to kritici a diváci vyloženě nesnášeli, na rozdíl od některých jiných slavných textů. Ale ty reakce byly spíš ve stylu jako vlažné reakce. A kromě toho také Marišu vlastně Národní divadlo neuvedlo jako večerní představení, což bylo samozřejmě prime time, určený pro ty největší pecky a trháky. Ale uvedli to jenom jako odpolední představení. A ta odpolední představení byla určena pro chudší diváky a zprostý lid. A tam hrálo roli i to, že ta hra je napsaná takovým hodně zvláštním dialektem, což asi pro pražské publikum nebylo zas tak moc lákavé. Ale tohle nevím jistě, to si jenom dedukuju. A mimochodem to stylizované nářečí, jsem o něm mluvil, nebo zvláštní nářečí, tak tím myslím to, že to není žádný skutečný dialekt. Že jsou to nějaká různá nářečí pomíchaná dohromady. Opět hádám proto, aby to na Pražáky působilo jako nějaká ta exotická moravská mluva. Protože i pokud jste nečetli Marišu, tak určitě znáte Záskok od Cimrmana, kde tam právě ten svěrák ho hraje, myslím toho herce známého, tak tam cituje, že z Mariši to. Jak to tam říká, na hrobech léháme, na hrobech spáváme, musí to bét, Marišo. Jo, takhle se nikdy nikde nemluvilo. On akorát prostě hodil dohromady různé dialekty. Hanácký a slovácký a možná ještě nějaký. Já nejsem úplně expert na nářečí. No, co se týče děje, tak to je vyloženě jednoduché. Máme sedláka, Lízala, který donutí svou 20-letou dcerku Marišu, aby se vdala za starého vdovce, mlynáře Vávru. No, nebo starého, ona je mu 35, takže budu mlčet. Za vdovce středního věku v mlynáře Vávru. A Mariša je poslušná dcera, takže si Vávru vezme, i když ho nechce a miluje chudého Franska. A navíc o Vávrovi jdou po vesnici řeči, že to je násilník a ochlasta a že dluží, kam se podívá. No a po svatbě si ukáže, že všechny ty řeči byly pravda. No, Vávra tu Marišu mlátí a s jejím otcem se soudí o věno, aby mohl zaplatit dluhy. Jo, a místo, aby se staralo ten mlýn, tak chodí do hospody. A i ten Marišin otec, ten sedlák Lízal, si pak uvědomí, že to od něj bylo hloupé nutit dceru do takového sňatku. Jo, to nebyla jenom chyba toho otce, jo, i matka ho do toho tlačila. Jediný, kdo se Mariši zastával, byla babička, ale ta už je odsunutá na výměnku, takže její názor nikoho nezajímá. Jo, ale takže ten sedlák teda Lízal chce dceru Marišu Vávrovu teda přemluvit, aby utekla od manžela, ale jo, zároveň se ještě z vojny vrátí vlastně Marišin milenec Francek. A ten je taky přemluvá k útěku, ale Mariše to odmítne s tím, že je dobrá žena. Na tohle jsem narážil předtím, když jsem říkal, že zkrátka na konci 19. století na české vesnici nebyl úplně dobrý nápad se rozvádět nebo utíkat od manželů, protože jste si tím vlastně společensky vyřídili, že? Jo, a nezáleží na tom, jak šťastné nebo nešťastné je to manželství. Možná máte nějaké prarodiče z vesnice, kteří už se 60 let společně nesnáší, ale stejně spolu celý život vydrželi, že? Tohle to přežívá i do současnosti v některých krajích. A nejenom České republiky, samozřejmě i v jiných zemích. No, to už se zabíhám nikam, kam jsem nechtěl. Každopádně situace se vyhrotí postupně. En Francek chodí Marišu navštěvovat do mlýna a jednou je tam načapá Vávra a po Franckovi několikrát vystřelí z pušky. A v tu chvíli se Mariša rozhodne přistoupit k radikálnímu řešení a Vávrovi otráví kafe. No, tohle je ta klasická a stokrát citovaná a parodovaná scéna, že jo, kdy Vávra říká, že ta káva je nějaká stuchlá. A Mariša říká, že ji kupovala od Žida. Tolik mimochodem k těm náboženským stereotypům, které jsem výše zmiňoval jako typické pro to dobové drama. No a každopádně Vávra umře a seběhnou se lidi Čumilové z vesnice a Mariša jim řekne, že ho otrávila ona. A tím hra končí. Nevíme, co se potom stalo s Marišou, to už není součást téhleté tragédie. No. A co se týče formálních znaků nebo jazykových znaků, tak tady platí všechno, co už jsem vlastně zmiňoval výše, když jsem mluvil obecně o realistickém dramatu. No, tedy, že postavy mluví nějakým tím stylizovaným nářečím, tou kombinací různých dialektů. A obvykle nosí kroje ty postavy, i když hádám, říkal jsem, že Mariša se hraje dodnes v divadlech. A tuším, že v nějakých moderních inscenacích určitě se od krojů upouští už. A postavy třeba nosí nějaké normální současné oblečení, že jo? Protože to je v současném dramatu takový nějaký trend,
že se snaží klasická dramata ti režiséři nějak aktualizovat. No, takže máme, že viděl jsem kdysi inscenaci Hamleta, kdy měli samopaly stráže a tak dále. Takže to tady se samozřejmě děje i s Marišou, ale tohle už opět nezáleží na Bratřích Mrštících a jejich původním textu, ale na divadelních režisérech, kteří tu hru uvádějí. No a jinak další formální věc, ta hra odpovídá tomu klasickému členění na pět jednání, že jak to tam je, expozice, kolize, krize, peripetie a katastrofa. A nevím, jestli se tohle učí na středních školách, ale lepší to je vědět, než to nevědět. Že jo? Takže v prvním jednání máte tu expozici. Víte, co znamená exponovat. Jo? Tak prostě to je nějaké seznámení s těmi všemi důležitými postavami, které se v té hře objeví. Pak máte kolizi, že jo? To Marišino svolení k sňatku a krizi, návrat Franska a to nešťastné manželství. Ve čtvrtém jednání peripetie, Lávra se pokusí zabít Franska a páté jednání samozřejmě končí závěrečnou katastrofou, jako každá správná tragédie, tedy vraždou Vávry. No. Vždycky, když máte tragédii, která je starší než 100 let, tak prostě máte pět jednání, že to znáte od Shakespeara. Buď se prostě Roma a Julie se za sebe vraždí, v Hamletovi můžou úplně všichni, Otelo zavraždí Desdemonu, Mariša zavraždí Vávru. Jo, vždycky páté jednání, závěrečná katastrofa. Jo, tohle k formální struktuře toho dramatu. Jo, takže abych to shrnul, jenom to, co je důležité vědět k maturitě. Za prvé dobový kontext toho realistického dramatu. Jo, zkrátka. Kroje, nářečí a blablabla, vesnice. Další věc, jazykový plán Mariši, tedy, jak už jsem zmiňoval, stylizované nářečí, smíchané dialekty, slovácký, hanácký. Možná ještě nějaký. Jo, a pak všechny ty zmiňované motivy, jako je nucený sňatek, domácí násilí, nemožnost rozvodu. No, ale co je specifické, tak nějak pro Marišu bych řekl asi nějaké téma jako tvrdohlavost. Jo, všech těch postav. Že ty postavy nejsou ochotné změnit své rozhodnutí a udělat něco užitečného. No, takže prostě místo, aby Mariša od Vávry utekla, což by jako bylo normálně rozumné řešení ve chvíli, teda, kdy on ji mlátí, i když by to třeba pro ní znamenalo nějaký problém, tak namísto tohohle nějakého rozumného řešení ona tvrdohlavě prostě nechce se rozvést, tak ho prostě zavraždí, že jo. Což se mi jeví jako méně rozumné řešení, než utéct, ale tak. No, takže jak jsem říkal, dneska to bylo velice stručné, ale všechno, co potřebujete k maturitě vědět, si myslím, že jsem zmínil. A myslím, že už tohle je asi poslední maturitní video, protože maturity mají být letos jenom asi týden nebo dva, že jo? Takže teďka si dám asi oddych a pak se vrátím zase s nějakými komplexnějšími tématy. A samozřejmě znáte to, jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, podporujte na Patreonu, sledujte nás na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu, na Twitchi a na všech dalších kanálech, na kterých ani nejsme.